Krásný den, ahoj, já jsem Honza, vítám vás na svém kanále u dalšího dílu Majitele. Dámy a pánové, dnešní díl bude brutální, protože dejme tomu v létě se stalo takových věcí, že absolutně nezůstane kámen na kameni a v chrudě mi se bude mít opravdu strašně moc věcí. Já bych chtěl v první řadě strašně moc poděkovat všem vám, kteří sledujete tady tu sérii a dokonce bych chtěl poděkovat ještě více těm, kteří se díky tomu stávají členy a podílí se velice aktivně na této sérii, což je naprosto neskutečný. Jsem strašně rád, že současní členové jsou fakt aktivní. A nejenom, že hlasují, ale opravdu se zapojí i opravdu analytickými rozbory situace. A vlastně uvidíte sami dneska, jak je to neskutečně brutální, protože letos se hlasovalo opravdu o hodně věcí, hodně se to mění. A čeká nás strašně moc asi turbulentní začátek sezóny. Krom toho nás čeká taky playoff o konferenční ligu, takže v rodině opravdu budou sedít opravdu velké věci, do toho se staví stadion. Je to strašně moc, přátelé, vidíte to dnešní videa, pojďme se na ní vrhnout, toho fakt spousta, pojďme na věc! Přátelé, ještě než se do dnešního videa vrhneme, tak si, jak jsem zmiňoval, to velké poděkování všem členům, poděkovat právě jmenovitě tady na obrazovce, všem těm, kteří jsou konkrétně ve VIP loži a ve Skyboxu a ovlivní tuto sériu pan napřímo. Navíc mají přednostní přístup k videím, takže vidíte tyto díly o týden dříve a mají tak možnost i dopředu rozhodovat o tom, co se bude dít. A dámy a pánové, jak jsem říkal, už nic to nebude turbulentní a proto je potřeba se teď nějak trošku usadit, podívat se vlastně, jak dopadla ta loňská. My víme statisticky, jak dopadla ta loňská, my jsme se na to koukali, řešili jsme to v minulém díle, potom úspěšném play-off s Baníkem Ostrava. Ale teď se pojďme na to, jaká je realita, jak jsme na tom sestavu stadionu, jak se vedeme finančně. Pojďme se pan na to, jak rozhodlo naše vedení o nových sponzorech a taky o další věci, které se děly. Takže začneme jako úplně první finanční zprávou. My jsme loňskou sezónu zakončili naprosto s fantastickými čísly. Ukončili jsme ji v zisku 6,25 milionu. To je částka, která nám reálně zůstala na účtě a to bylo jako obrovský úspěch. To, že jsme docela obměnili lehce kádr, bylo tam více před příchodu než odchodu, ale samozřejmě ty odchody byly velice finančně zajímavé, tak jsme dokázali udržet se opravdu s financemi velice vysoko a je to prakticky dvojnásobek toho, co jsme měli v loňské sezóně. Krom toho, tak získáváme ze soutěží za umístění v lize 6 milionů, za to, že se kvalifikujeme do třetího předkola Evropské konferenční ligy, taky 6 milionů a ještě 750 tisíc za umístění v poháru, což bylo v finále. Navíc jako každý rok dostáváme od města 700 tisíc jako roční příspěvek. To znamená, aktuálně máme na svém kontě 19,7 milionů. Na druhou stranu, ono to teď vypadá hodně, ale pozor na to, nezapomínejme, že stále probíhá stavba stadionu a stále těch peněz není prostě dost, do toho nemáme nakoupené scoutingy, do toho potřebujeme spoustu hráčů a tak dále a tak dále a tak dále. Takže já se rovnou přesunu volně na situaci hlavně stadion, protože to je momentálně naše největší finanční zátěž. Tak to stadion vypadá, ten už dobře znáte. A podstatné je, jak si vede aktuálně jeho financování. Bavili jsme se o tom, že každý rok musíme 50% peněz, které máme, odvést na stavbu stadionu. To znamená, z těch 19,7 milionů nám tím pádem na účtě zbylo 9,8 milionů, což už vlastně není zas taková hitparáda. Takže aktuální rozpočet 9,8 milionů a co je podstatné, zbytek peněz se přesouvá na ohled do stadionu, my momentálně stavíme druhý rok, respektive je to první rok stavby, minulý rok byl rok plánování, letos už stavíme a máme tady aktuálně ohrozeno 14,85 milionů z té částky 75 milionů, což je nějakých cca 20%, což sice vypadá jako málo v polovině délky stavby, na druhou stranu toto byly ty pravděpodobně finančně nejchudší roky, takže by tam byly pouze ještě finančně lepší a lepší. A za mě 20% je velký úspěch. A navíc nikdo neříká, že nemůžeme tu částku splatit trošku později formou nějaké půjčky nebo investice z naší společnosti a dorovnat to. Uvidíme. Plus samozřejmě, ale ještě musíme uhradit přídavky, které tam potom budou následně, které jsme společně řešili. Kdo by si nepamatoval, tak byly to přídavky ve formě zvířovaného trávníku, osvětlení, bezpečnosti a infrastruktury, zházíme mediální prostory. To je taky o to, abychom splňovali podmínky UEFA pro evropské poháry, protože my letos budeme hrát kvalifikaci do Evropské konferenční ligy s tím, že kvalifikační zápasy díky výjimce můžeme hrát na domácím stadionu. Ale pokud bychom se kvalifikovali do základní skupiny, tak už budeme muset hrát někde jinde. A jsou tady varianty, k tomu se dostaneme, pokud se kvalifikujeme. Hráli bychom buď to v Hradci, nebo v Pardubicích. Takže to je aktuálně stadion, takže tam se nám docela daří.
stadion funguje nějakým způsobem jeho stavba a měli by nás čekat ještě 2 roky stavby, tak uvidíme, na tom budeme finančně po vypršení tohoto termínu a jak budeme schopni stadion hradit. No a teď se pojďme podívat na úplnou novinku, kterou jsem zmiňoval už několikrát v minulé sezóně, a to je partnerský klub. Je to věc, kterou jsem zkoušel v majiteli už dříve, v jeho dřívějších variantách, bohužel to nefungovalo. Nyní ale díky live editoru, který je plně funkční, tak mi to půjde dělat tak, jak jsem si víceméně představoval, půjdeme tak nějak jako postupně. Co by měl být partnerský klub? Partnerský klub by měl být klub, který přibereme, jakožto naše investiční společnost Dear Investment, do partnerství k Chrudimi. Chrudim tady bude mít klub, se kterým bude spolupracovat formou nějakých finančních podpor, hostování a přestupů. Pojďme se podívat na to, jak to celé bude fungovat. Tady jsou podmínky toho partnerství. My jakožto investiční společnost Dear Investment, tak každý v první sezóně investujeme do tohoto nového partnerského klubu 2 miliony. Budeme sledovat jeho progres. Dostaneme se tomu konkrétně. Alespoň 2 hráče s Chrudimi musíme do tohoto partnerského klubu každý rok poslat na hostování. S tím, že to hostování hradíme my, je to velký benefit pro ten partnerský klub, protože samozřejmě on bude mít 2 hráče úplně zdarmo, navíc dá se říct asi i relativně kvalitní na jeho úroveň. A nám ty hráči aspoň budou hrát a budeme moci nějaký způsobem sledovat. Další věc je to, že pokud by v tom týmu byl nějaký zajímavý hráč, tak my jakožto Chrudim máme výhradní právo na nákup tohoto hráče. Znamená, pokud by tam byla jakákoliv nabídka nebo cokoliv, tak ten transfer je neplatný a kupeme toho hráče my. Může to být třeba zajímavé z pohledu nějakých investic, že to může být třeba hráči, kteří budou zajímavý s potenciálem, ale nebudou úplně pro nás kovaný, můžeme je koupit, poslat nějakou hostovačku a tak dále a prodat. S tím, že přestupy, ať už jedním nebo druhým směrem, jsou 20% slevou. Ten rozdíl hradí my jako investiční společnost. A pokud by to byl nějaký zajímavý přestup, tak 20% může být relativně zajímavé. Naše vedení mělo možnost rozhodovat o 3 klubech. První klub, který tady mohl být, je klub ze Slovinska. Je to klub NK Radomlie. Je to klub, který byl založený v roce 1972, sídlí ve městě Radomlie, relativně logicky, a aktuálně působí soutěži Prvá liga. Je to nejvyšší slovinská fotbalová soutěž. Domácí zápasy hrají na stadionu Športný park Radomlie a kapacita nějakých 1200 míst. Slovinská liga je samozřejmě ale úplně kvalitou nikde jinde, takže slovinská liga si myslím by byla velice zajímavá. Jinak historicky tady, krom toho, že v roce 72 byl klub založen, tak 2014-2015 vlastně to byla jeho první účast v Prvá liga, to znamená nějakých 10 let už tam nějakým způsobem funguje a taky důležitý mezník je právě rok 2024, kdy se klub stabilizoval v soutěži a hodně rozvíjí mládežnické kategorie, což by se nám mohlo velmi hodit. To byla varianta číslo 1. Varianta číslo 2 je varianta v Maďarsku. Pokusím se to vyslovit, je to Szombathely Haladás. Je to maďarský klub, který byl založen v roce 1919, s tím, že domácí zápasy hraje na stadionu, který má kapacitu 8903 diváků. Maďarské stadiony jsou poměrně velké a historicky je to tady 1919 založen klub v roce 36, to znamená ještě během války, tak se účastnil poprvé v nejvyšší maďarské lize. V roce sezóně 2008-2009 zaznamenali asi největší úspěch, a to, že byl 3. v nejvyšší soutěži, ale to už je dávno pryč. Protože v roce 2019 se stoupil, nyní tady aktuálně ale hraje tu nejvyšší soutěž, a v letech 75, 93 a 2002 byl dokonce finalistou maďarského poháru. Takže i tady to by bylo zajímavé sledovat. Takže máme tady variantu ze Slovenska, druhou variantu máme z Maďarska. No a třetí varianta je ze Slovenska, logicky to nemůže chybět. Je to klub Baník Prievidza. Tady jenom řeknu, proč jsem vybíral zrovna Baník Prievidza. Je to z toho důvodu, že Prievidza není úplně daleko od českých hranic. Je to vlastně město, které je zhruba nějakých 50 minutek za Trenčínem. A znamená, dejme tomu nějaké 2 hodinky od českých hranic. Vybíral jsem klub, který prostě nebude někde u Košic, aby to nebylo fakt prostě přes celé Slovensko, ale aby hráči, kteří tam půjdou, tak aby to měli relativně blízko. Když by to bylo Slovensko, jinak samozřejmě Maďarsko-Slovensko, to už je samozřejmě jiná kapitola. Ale kdyby to bylo Slovensko, tak jsem vybíral klub a vlastně město, které osobně znám, pohybuju se velice blízko, takže mi to bylo sympatické. A navíc je to klub, který hraje velice nízké soutěže. Je to vlastně klub, který byl založen v roce 2011 sloučením týmu Baník Handlova, což je město hnedka za Prievidzou, a FK Prievidza. V roce 2017 se právě přejmenovali na FC Baník Prievidza. V roce 2017 tedy přijímali současný název a ten vývoj byl opravdu jako zdlouhavý, vlastně datuje se od nějakého roku teda 2011, kdy byl v 5. lize Sever, pak 2012, 2013, 4. liga Severozápad, 13, 14, majstrovstva regionu, ze SFZ, nevím, co to je,
2014-2015, čtvrtá liga, zase Severozápad. Od roku 15 hraje třetí ligu skupinu Západ. Tady u Prievidza by bylo opravdu zajímavý sledovat, jak by díky naší pomoci Prievidza rostla. A kdo ví, třeba by se skrz tady tu pomoc dostala i mezi slovenskou elitu. Těžko říct, uvidíme taky, ještě se rozhodnu, jaké budou finanční prostředky každý rok. O tom se bude tež hlasovat, kolik budeme do klubu posílat. Takže úspěch Baníku Prievidzi případě Haladásu nebo Radomli bude souviset od toho, jak se bude dařit našemu klubu, jak na to budeme my finančně, podle toho budeme moct posílat peníze do těchto klubů a pomáhat jim s rozvojem. Pojďme se tady pát na to, jak hlasovalo vedení, o kterém klubu nakonec rozhodli. To hlasování dopadlo tak, že nějakých zhruba 60% hlasů vedení se vystavilo proto, abychom jako partnerský klub zvolili Baník Prievidzu. To znamená, Baník Prievidza pro náš partnerský klub, který teda vstupuje do naší konglomerace Dear Investment, a my tedy skrz hru do tohoto celku pošleme nyní aktuálně 2 miliony a budeme muset tento rok do klubu poslat 2 hostování a se strašně zvedají, jak se týmu bude dařit. Pojďme se pak, jak se mu dařilo v loňské sezóně. Tak z nějakého důvodu se nepodívám na to, jak se mu dařilo v loňské sezóně, protože tady ty data nejsou od třetí ligy, nevadí. Každopádně vidíte sami, že tady Baník Prievidza číslo 26 z toho celkového sumáře ve čtvrté lize, kde máme tady aktuálně tady 64 týmů a je to teda neskutečný brutál s tím, že do třetí soutěže vlastně postupuje pouze hrstka těch klubů, aby se dostali sem, případně až sem a v nejlepším případě až úplně sem do Nike ligy, která zatím dominuje Dunajská Streda. Takže uvidíme, jak se bude Prievidza dařit s tím, že tedy my jim jdeme aktuálně poslat 2 mega do rozpočtu a si naloží podle svého. A budeme se to držet palce, aby se jim dařilo, protože to bude důležité i pro nás, aby tam naši hráči dělali dobré jméno. No a teď už pojďme k klasickým hlasovačkám, pojďme se pát zase na to, jakým způsobem se bude nastavovat rozpočet pro tuto sezónu. Samozřejmě to se nebude klíčová, ty cíle už budou hodně vysoké, takže uvidíme, jak to se dopadne. Generální partner, už 2 roky je generálním partnerem Alza.cz, s tím, že se nabízí i letos. Nabízí nám 8 milionů a chce po nás, abychom se dostali do skupiny o titul, to znamená být mezi prvním a šestým místem, což je logické, vzhledem tomu jsme loni skončili čtvrtý. Týče přestupů, tak chtějí, abychom prodali nějakého klíčového hráče, to logické, získat nějaké peníze, už to bude Mašek Přichystal nebo někdo z těchto klíčových hráčů, Nalezinek a tak dále. Někdo opravdu na kom ten tým stojí. No a co týče ostatních cílů, tak po nás chtějí, abychom v playoff, abychom postupili do playoff o postup do Evropské konferenční ligy, že úplně to poslední kolo, které můžete hrát předtím, než vlastně tam reálně postoupíte. Druhou variantou je MOL Česká republika. MOL Česká republika nabízí krásných 11 milionů, což je opravdu luxusní sponzorský kontrakt, ale je podmíněný umístěním se v top trojce, což už je opravdu brutál. Loni to dokázal překvapit Zlín, ale kdo ví, jak tam to vypadá aktuálně. Přestupy máme přivést hráče s vyšším hodnocením, než je průměr týmu. Logicky stav tímhle budgetem, protože to bude chtít nějakou mega posilu. No a týče ostatních cílů, tak máme postoupit do Evropské konferenční ligy. No a když se mluvil o vysoké aktivitě členů, tak jsem to myslel naprosto vážně. Pojďte se na to, opravdu tady už těch komentářů je velké množství. Tak se na to úplně pojádat, kdo co k tomu řekl. Lacedo Moon 5, Volovariant číslo 1, což je Alza, protože prodej klíčových hráčům se stejně nevyhneme, navíc uhrát top 3 nebude úplně snadné. Tomáš Bílý, ten řekl o tom, o MOLu, že to je lákavá varianta, ale jakož budeme mít nového trenera, k čemu se ještě dostaneme. Odchody hráčů, tak volí variantu 1. Hypogae 57, uvidíme, jestli se nový trenér s týmem chytí, ale v tomto případě bych mu věřil, volím MOLku. Tomáš Chramosta, tak hlasuje pro MOLku, je na čas se šlápnout do pedále a ukázat celé lize, že už nejsme jen otloukánci a že se s námi musí začít počítat. Vyšší rozpočet nám navíc výrazně nepomůže tyto očekávání naplnit. Odvážné tvrzení. Vojtěch Náplava volí druhou variantu. Myslí si, že když naši nejlepší hráči vybojovali postup druhé ligy a zároveň se probojovali do předkola, tak budou ochotní si to za chodním odehrát. Zároveň to pro ně může být ještě větší motivace se na evropském trávníku předvést, což může vést k jejich případným dražším přestupům. To je naprostá pravda. Fousek. Tady volím variantu s firmou MOL. Momentálně bych zbrkle neprodával naše dva nejlepší hráče, neprodával, nebo ti, jak víme, že ze scoutingu, tak se seznam hráčů bude stenčovat, jako se stenčoval v době,
Kdy se měli scouting pouze České ligy? To je taky pravda, scouting je opravdu omezený, máte tím jenom Česko a Slovensko. A to není neomezená várka hráčů. Filip 21, tady varianta 2. Naše nejlepší hráči bych neprodával a nechali zatím maximálně do příští sezóny, pak se uvidí, co dál. No jak to celé dopadlo? No celé to dopadlo takto, vidíte sami, že k mému velkému údivu, opravdu velkému údivu, tak 79% vedení hlasovalo tedy pro tu náročnou variantu MOLu, což tedy znamená, že my inkasujeme aktuálně 11 milionů, což je jako velká hitparáda, máme tady nějakých 20,8 milionů, ale, musíme se umístit v top 3, musíme přivést hráče s vyšším hodnocením než je průměr týmu a musíme postoupit do skupiny Evropské konferenční lize v naší Evropské premiéře, dámy a pánové. Navíc, kdyby se třeba umístění v top 3 nepovedlo, tak je tam pokuta 60%, takže bychom museli vrátit, dejme tomu teď mým hrubým odhadem nějakých 7 milionů. Takže opravdu investovat a naplnit to cíle bude jenom těžké, ale bude to i naprosto stěžejní. Takže po tady tom pro mě velmi překvapivém hlasování, když jsem to úplně nečekal, se vrhneme na hlavního partnera. Hlavním partnerem byla v loňské sezóně i předloňské Arriva, která se pochopitelně hlásí i letos. S tím, že nám nabízí 2,5 milionu, s tím, že polovina je podmíněna postupem do semifinále MOL Cupu a máme být lokální dominantem. Máme ve všech zájemných utkání, to znamená pohár, liga, prostě ve všem, kde narazíme na naše lokální rivaly z Pardubic a Hradce, tak je pokaždé musíme porazit, to znamená jedná se minimálně o 4 vítězství na těmito celky. Je to logické, je to nejenže lokální dominance, ale je to i 12 bodů do tabulky. Logicky. Takže je to takové i dost pojištění si situace. A potom je tady druhá varianta a to je Penny. Penny do toho vstupuje takový koupený nováček, který nám nabízí 3,2 milionu, ale Penny po nás, abychom vyhráli MOL Cup, což víme, že teoreticky jsme schopni, oni jsme postavili do finále a máme mít opravdu silný tok. Máme nastřílet minimálně 50 gólů v lize, což není nereálné. Na oběť to máme nějaký výcuc komentářů, nejsou teda úplně všechny, ale je to takový výcuc s tím, že Tomáš Kramosta. Zde jsem nerozhodný. Na jednu stranu vyhrát MOL Cup nebylo nic lehkého. Na druhou stranu je to opravdu o tolik těžší, než porazit ve všech společných zápasech právě Pardubice s Hradcem. Tyto zápasy můžou být velmi nevyzpytatelné. Volím raději variantu číslo 2. Přeci jenom MOL Cup je to jediná trofej, na kterou můžeme příští sezóně cílit. Tady je vidět prostě, že třeba jak to hlasoval Tomáš v tom prvním případě a jak to ovlivnilo vlastně jeho hlasování v tom druhém případě, což je naprosto krásný. Tomáš Bílý volí variantu 1, což je Arriva. Volí losovací štěstí nepokoušet. A Lat 7 Moon 5, varianta číslo 1, s tím MOL Cupem bych si nebyl úplně tak jistý. Hypogaj, varianta číslo 2 zní lákavě, ale vyhrát MOL Cup nebude nic sadného. No a Fousek, tady jsem trošku na váškách, neboť si nejsem jistý, co vybrat. Ono můžeme mít štěstí zápasy s Hradcem a Pardubicemi, ale kdy máme tu jistotu, že s nimi budeme hrát dvakrát? To je právě to. Na druhou stranu, v minulé sezóně jsme se dotáhli do finále MOL Cupu, který může být vstupenkou do Evropské ligy. Jako tenkrát pro Táborsko. To je přesně to. Ale tam je to zase sporné, co nám pane Zalos a tedy. Takže asi ale jsem pro možnost Spenny, to znamená ta odvážnější varianta. No jak to celé dopadlo? Celé to dopadlo takto. Dopadlo to úplně stejným poměrem jako předchozí hlasování, nicméně tentokrát to padlo pro Arrivu. To znamená, Arriva zůstává naším partnerem a naše cíle se tady rozšiřují o následující. Rozšiřují se tady o poháry, to znamená v MOL Cupu musíme postupit do semifinále a v České republice musíme být lokálním dominantem, dejme tomu Pardubického a Královéhradeckého kraje. Máme tady porazit ve všech zájemných zápasech Pardubice i Hradec. Připisujeme tady 2,5 milionu, současný rozpočet, tedy 23,3 milionů. Na druhou stranu jako ukrutný cíle. Jdeme dál. Další partner je partner Medián, jak už dobře víte. V loňské sezóně to bylo ČT Sport, které vlastně nám nabízí 1,8 milionů, kdy tedy 900 tisíc jistých a 900 tisíc za adaptaci mladíku. Máme povýšit všechny mladíky nad 15 let do týmu a následně s nimi pracovat formou hostování a startu v poháru. Zajímavá varianta. Druhá varianta Sport 1. Za 22 milionů, kdy tady 1,1 milionu jistý a druhá polovina je za to, že budeme zloději v elitě. Máme přebrat jednoho hráče české top 3. Bavíme se prosím pěkně o top 3, ale o Slavy, Spartě, Plzeň. Byť v loni skončil třetí Zlín a Sparta skončila až pátá, tak stále beru dlouhodobě, že top 3 je Sparta, Slavia, Plzeň. Takže bavíme se o těchto třech týmech.
že zde máme tady někoho přebrat z jejich kádru. Teď to tady opět na debatě vedení vzelo s tím, že Hypogaj volil variant číslo 2, říká, že v podstatě nemá žádné nevýhody. Prostě posílíme kádr a dostaneme více peněz. No to otázka. Musíme jako někoho reálně ukrást, a co když tam nebude nikdo zajímavý. Je to na pováženou. Filip S21 volí variantu 2 z toho důvodu, že věří, že potřebujeme posílit tým. Každý druhý hráč se tam bude hodit. Tomáš Bílý, tak ten volí variantu číslo 1. Ano, koupit hráče z týmu top 3 by bylo super. Musíme se do budoucna, a proto bude lepší poslat naše mladíky na hostování do přidruženého týmu. Je to tak, my je stejně budeme muset odeslat. Takže je to o tom vlastně povýšit ale více hráčů, poslat je dneska už víme, že do Prievidzi a tam byste nám zlepšili. Vlastně by to byly dvěmouchy jednou ranou. Je to o tom, jak o tom každý přemýšlel. Lat Moon, tak variantu číslo 2 posílit potřebujeme, takže to je reálné. Vojtěch Nábla, to jim přijde taky druhá varianta výhodnější. Posílit bude třeba. Pokud chceme mít kvalitní výkony a zároveň se mladíci na hostování pošlou, když bude mít ten partnerský klub. On to bude se takto. Že stejně tam půjdou, ale potřebujeme posílit, takže bude tímto způsobem. Fousek je pro variantu číslo 2. Potřebuje nějaký hráč, který má zkušenosti z evropských soutěží a který trošku udrží na ozdě naše kluky před nějakými chybami. Je pravda, že Slavia a Plzeň Sparta hrajou evropské poháry, že oni ty zkušenosti mají, takže opět zajímavý pohled na věc. No a tady jsme se prohlasili do těchto čísel. Celkem 76% vedení společnosti bylo pro Sport 1, to znamená ukončujeme nebo po vypršení kontraktu s ČT Sport nebudeme pokračovat a navazujeme tedy spoluprací se Sport 1, což tady znamená konkrétně, že navyšujeme rozpočet o 22 milionů, takže máme aktuálně 25,5 milionu a musíme tedy přebrat české top trojice jednoho nějakého hráče, uvidíme. Takže tím přemýšlím, ono 25 milionů zní jako fantasticky, ale stejně potom půjde půlka na stadion, takže ono čím víc vyděláme, tak tím víc půjde na stadion, takže opravdu potřebujeme těch peněz co nejvíc. No potom tady bylo letos opravdu hojné, nebo hodně debatované téma skautovacího balíčku. My jsme v loňské sezóně pořídili za 2 miliony tuším, teď se nejsem pajistý, nebo za 3, scouting Slovenska. Já jsem za to byl rád, protože ve Slovensku tady máme prostě 4 ligy, máme tady přes nějakých 200-300 týmů a dalo nám to opravdu velkou databázi hráčů a my jsme opravdu toho využili, opravdu jsme naskautovali a přibrali jsme hráče ze Slovenska. Nicméně spustila se tady velká debata o tom, jestli tady nemáme scouting rozšířit ještě o nějakou další zemi. Úplně první, tak Tomáš Bílý navrhl Polsko. Tomáš Bílý navrhl Slovinsko. S tím, že tady nějakým způsobem 21% vedení bylo pro to, abychom rozšířili scouting o Slovinsko. 79% vedení bylo proti. Říkal jsem si, OK, tak scouting rozšířovat nebudeme. Nicméně hnedka tady padl další návrh, když se na to pojáme tady do komentářů, je tady padl další návrh a od Tomáše Chramosty. Já bych souhlasil s rozšířením scoutingu, ale na jednu z lig za 6 milionů. Finančně to můžeme dovolit. Navíc rozšíření o jednu z daných zemí by mohlo vést ke kvalitnějšímu výběru potenciálních posil. Zatímco u scoutingu zemí za 4 miliony mi přijde, že to je spíš na kvantitu. Jestli chceme něco předvést i v Evropě, jen Česko a Slovensko by nasažit nemuseli. Osobně ale nevím, jakou destinaci bych zvolil. Rakousko, Belgie nebo Švýcarsko. Vše mi přijde zajímavé. Možná nejvíc mě nějakým způsobem rezonuje Rakousko. Dal jsem tady hlasovat o Rakousku s tím, že jsem tomu ještě přiložil Belgii. Vidíte ale sami, že i zde to bylo pouze 23% pro Rakousko, 27% pro Belgii a 50% bylo pro to nerozšiřovat stále vůbec. To znamená, nebyl tam žádný stát, který by to úplně takto rozvířil. Na druhou stranu tady debata jela dál. Ragnarok se ptal, proč zrovna Slovinsko. Vysvětloval jsem tady, jak to funguje s scoutingem. Oliver Steeler, tak vy jste to proč hlasoval, že nerozšiřovat? Protože v Česku a Slovensku dost hráčů a je potřeba šetřit na stadion. Oliver myslí na stadion. Hypogaj ale řekl, že by rozšířil radši o Belgii. Že ty 2 miliony navíc už nás nezabijou a je to o dost lepší než navrhované země. Proto tam ta Belgie vlastně byla, ale pozor, jelo to rál. Filipe se nemohl rozhodnout, ví, že by nám to mohlo pomoct, ale neví, jestli Belgie nebo Rakousko. Ragnarok hlasoval, že nerozšiřovat. Destinace mu nepřijde reálná pro aktuální scouting, jemu dávalo smysl Polsko a Maďarsko. Fousek a Luis, ten byl pro Rakousko. Pro Bundesligu, ke které má citové vazby, už od dob sledování původního Salzburgu již byl SV Austria Salzburg, který se pak stal Red Bull Salzburg. Akorát neví, jestli v tomto módu je jen jedna liga, nebo je tam i druhá soutěž, je tam pouze jedna liga, to bych rád zmínil. A pro tady všechny věci se nakonec nerozhodlo o tom, že by se o tomto mělo rozhodnout. Nakonec ale tady zmíněné Polsko a Maďarsko se spustil též. A tady, přátelé, už to bylo o jiném. 68% vedení bylo proto z hlasujících, dobou, kdy natáčím, ono se ještě odhlasuje více, ale 68% hlasů bylo proto, že máme scouting rozšířit. To znamená, že tady, dámy a pánové, nová věc, my tedy
odškrtáváme z našeho rozpočtu 4 miliony a rozšiřujeme scouting o Polsko. Něco, co jsem absolutně nepočítal, že by se mohlo stát, ale stalo se. Má tady 4 miliony Polsko, nyní tady nově scoutovanou oblastí a budeme tady moct přivádět hráče už ze třech zemí, což je fantasticky na jednu stranu. No, tak to bychom měli, týče příjmu a výdajů. Máme aktuálně tady 21,5 milionu s tím, že tady bylo po té největší hlasování, které mohlo být, a to bylo o hlavní trenérovi. Dámy a pánové, Jindřich Tichaj odchází, nebo odešel po sezóně do Sparty, kde tady bude novým trenérem, že Sparta skončila pátá, v poháru neuspěla, v Evropě neuspěla, tragická sezóna a je tady třeba ve Spartě taky udělat nějaké obměny. Znamená, Jindřich Tichaj se do Sparty a my jsme tedy museli rozhodnout o tom, kdo bude novým hlavním trenérem. A nebylo to jen tak, museli jsme hledat někoho, kdo je volný a někoho, kdo by dával pro chodím smysl. Byla tady varianta číslo jedna. První varianta trenéra byl Jaroslav Veselý. Jaroslav Veselý, toho budete velmi dobře znát, aktuálně trénuje Bohemians s tím, že se angažuje i v národním týmu, ale je to trenér, což možná někteří z vás nebudete vědět, který už v minulosti Chrudim trénoval. Jarda Veselý se narodil 8.8.77, průměrně stráví u týmu 1,61 let. Což mu teď u Bohemky ale dost narůstá. Jeho největší úspěchy jsou záchrana Bohemians v sezóně 21-22 a v následné sezóně 2023 kvalifikace do předkola konferenční ligy díky 4. místu v lize. Jak to všechno dopadlo, víme, ale je tam zkušenost s konferenční ligou a je tam zkušenost s Chrudimí, země fantazie. Navíc by se úplně extrémně asi neměnilo ani rozložení sil, protože formace hraje 3-5-2 a 3-4-2-1, což na Tichajovu samozřejmě trošku navazuje. Aktuálně tady trenér Bohemians, s tím, že historie má Zlatohradu, z Kolína, z Litoměřicka, právě s Chrudimi, z Bohemia z 1905, ale i z národního týmu. Takže Jaroslav Veselý, varianta číslo jedna. Varianta číslo dva, David Holoubek. Mně strašně sympatický trenér, který za mě je strašně nedoceněný a je strašná škoda, jak se k němu týmy chovají. Je to muž, který se narodil 87-1980, průměrně stáví u týmu prakticky jenom sezónu. Jeho největším úspěchem je postup MFK Ružomberok do evropské ligy díky umístění se třetím místě v lize v sezóně 18-19. Dostat Ružomberok do předkolu evropských pohárů je fantazie. Navíc hraje za mě výbornou formaci 4-2-3-1, aktuálně bez angažmá. Zkušenosti má z Humpolce, ze Sparty, z Liberce, hraje z Ružomberoka. Také trénoval mládežnickou reprezentaci. Myslím si, že asi všichni si vzpomenete na to, během covidu, kdy trénoval prakticky české národní Bčko proti Skotsku. Neskutečný zápas, který jsme málem vyhráli. A samozřejmě jeho angažmá v Mladé Boleslavi, kdy za mě dostal Boleslav do konferenční ligy a pak se k němu Boleslav zachovala neskutečně, tak je jeho vlastně posledním angažmá v této době. A to tady naše druhá varianta, za kterou bych třeba já osobně byl strašně rád, protože ten trenér je strašně sympatický, potkal se s ním osobně, je to strašně milý člověk a myslím si, že by do té mentality Chrudimi strašně dobře pasoval. No a poslední varianta Martin Hašek. Martin Hašek, toho asi taky nemusím nějak extra představovat. Rok narození 69, průměrně stráví u týmu taky v cca kolem sezóny. Úspěchem opět záchrana Bohemians v letech 16-17 a postup ze Spartu do evropských pohárů. Formace 4-4-2, takže pěkná klasika, aktuálně bez angažmá. Historie Baník Sokolo, Sparta, Ačko i Bčko. Ústí nad Labem, Pardubice, Vlašim, Bohemka, Brno. Má tady zkušenost jak s top českými kluby, tak ale i s kluby nejen v druhé lize, ale i na hraně, kde tam balancoval a zachraňoval. A myslím si, že jeho mentalita by taky Chrudimi mohla pasovat. Ovšem, co si myslím já nepodstatný. Podstatný je to, co si myslí vedení. A vedení si toho myslí letos opravdu hodně, takže pojďme na názory, co týče volby trenéra. Pojďme od spoda. Filipe z 21, volím trenéra Holoubka, je z kandidátů nejmladší, ale zase věřím, že do týmu dobře zapadne. Otázka ale nemá žádné zkušenosti velké, tak uvidíme, co ukáže jako mladý trenér. Miroslav Šimák volí Holoubka, jenž vedl Spartu v Evropě a zadopala Inter 3-1. Dvě výhry nad Beršovou, první 0, druhá 2-0, proti Southamptonu vyhráli 2-0 a zjistili postup z první místa ve skupině. Je to tak, já tu dobu pamatuju, bylo to po odvolání trenéra, Holoubek tam byl chvilinku, nasadil hráče z juniorky, byla to jako skvělá éra, krátká, ale skvělá. Vojtěch Nápla volí Holoubka, myslí si, že sestava za silný středem může být klíčem k úspěchu. Kuby volí Holoubka kvůli zkušenosti s evropskými poháry a líbí se mu formace. Hypogaj volí Holoubka kvůli výběru formací a zkušenostem z Evropy. Fousek a Luis. Popravdě jsem váhal mezi Veselým a Holoubkem. U Veselého mě lákalo to, že by se mohl vrátit svému bývalému klubu, což občas trenéři dělají. U Holoubka
Mě zase láká zkušenost ligu evropskou, která je jen o stupínek lepší než konferenční, ale myslím, že by nám zkušenosti mohly prospět a zároveň by nám mohly donést zajímavé výsledky. Tomáš Bílý volí Miroslava Veselého. První důvodem je ten, že již v týmu působil, druhým je to, že má zkušenosti z konferenční ligy. To by nám mohlo v předkolech pomoct. No jak to celé dopadlo, vidíte sami, přátelé, Martin Hašek pohupujících 9% hlasů, Jaroslav Veselý, což mě trošku překvapilo, 13%, já jsem čekal, že Veselý bude mít mnohem víc. A nejvíc hlasů získává David Holoubek. Dámy a pánové, přivítejte, prosím pěkně, Davida Holoubka, jakožto nového trenéra MFK Chrudim. No a my už se tady pojďme vrhnout do hry jako takové. Máme tady to rozhodnuto, jak vidíte, úplně nahoře, tam takhle. Tak máme aktuálně tady k dispozici 21 550 000 a před námi opravdu velké množství cílů. Tady ještě shrnutí tady talentské sezony, tady už nový trenér David Holoubek. S tím tady, že ve Fortuna Lize jsme se dostali do nadstavby, kde jsme tady skončili čtvrtí, Molka po druhý a v playoff over porazili Baník a postoupili jsme tady do kvalifikace do Evropské konferenční ligy. Teď už jsme podíváme do další sezóny, čeká nás to opravdu hodně. No a nová sezóna začíná příchodem, kdo by náhodou zapomněl, co se dělo vlastně na konci minulé sezóny, tak je to odchod Berana, který odchází jakožto náš ofenzivní záložník a přichází tady za ní náhrada, kterou ještě Jindřich Tichaj Davidovi Holoubkovi připravil. Je to tady fotbalista, kterou jsme už zaplatili v minulé sezóně, to už se všechno vyřešilo. Na to už nemusíme hledět aktuálně. A David Holoubek je tím tady, kdo vítá nového hráče. A nemusím tady vůbec zmiňovat, že to je tady Gajdoš, který k nám přichází. A já jsem na ní reálně docela zvědavý, protože z jeho pozice bude těžké, bude bát s Helebrandem, ale uvidíme, kdo z nich bude ofenzivním záložníkem číslo jedna. No a samozřejmě velkou otázku stává, co se bude dít dál, protože obrovský zájem už je samozřejmě o Maška. Snažím se mi s Maškem mít takovou dohodu o tom, že nás zůstane, pomůže dostat do Evropy a potom může jít, pokud bude nějaká zajímavá částka. Za mě ale, pokud máme tady plnit cíl toho, že máme přivést někoho z té trojice top 3, přetáhnout nějakého hráče, tak bych to viděl tady na pravého obránce místo Iberky. No to je momentálně asi náš nejslabší článek a chtěl by se něco pořídit ideálně tam. Takže dámy a pánové, já vás teď přesunu na chvilku do Cheat Engineu a do Baníku Previdza, kde rovnou tedy přidáváme do jejich budžetu 2 miliony, raz, dva, tři, jsem jim přidal ty 20 milionů, 2 miliony, ještě jednou 2, raz, dva, tři, 2 miliony do jejich budžetu, s tím, že tady se tady můžeme podívat i na to, jak Baník Previdza momentálně hraje, jak vypadá, kdo tady hraje, Murko, Zedek, Kaňuch, Korytňák, Santos a tak dále, rozhodně 4-2-3-1. S tím tedy, že po tom, co jim tam pošleme, takto nějaké fotbalisty, teda nějaké peníze, tak jim tam pošleme i nějaké fotbalisty na hostování. Jdeme se tady do toho vrhnout, protože je to potřeba udělat. A já bych jim tam velice rád poslal útočné duo Juroška Stránský, protože to jsou mladí fotbalisti 18-letí, u kterých bych byl rád, aby se rozehráli tady na hostování 100%. A je to i o tom, že tam máme poslat dva hráče na to hostování. Asi bych se nezlobil ani za Bauera, možná, nevím, promyslím, ale Jurošku ze Stránským bych tam poslal 100%. No jak to vidíte sami, tak Vojtěch Juroška už byl odeslán tady na hostování do Baníku Prievidza, kde tady bude tuto sezónu hostovat v útoku. No a my do Prievidzy tady pošleme ještě Stránského, aby hoši měli v útoku velkou útočnou sílu. Tak a není tady jak Roman Stránský, tak Vojtěch Juroška hostů v Baníku Prievidza, no a já jsem zvědavý, jak se jim tam bude letošní sezóně dařit a uvidíme taky, co ty finanční prostředky, které jsme poslali do Prievidzy a co tyto dva útočníci v Prievidze spraví spolu a jak se jim bude taky po celou sezónu dařit. Já si ještě rozmyslím, jestli budou nějaký další hostovačky. Upřímně řečeno, my ten kádr nemáme nějak extra široký, když se na to podíváte. Není to úplně nějaká mega šířka. Navíc musíme změnit herní formaci, která musí být tady 4-2-3-1, pokud já se nepletu. Doufám, že se nepletu. Nepletu se, je to rozdělení 4-2-3-1, které hraje trenér Holoubek a znamená to tady zásadní změnu.
a to tedy, že budeme hrát pouze na jednoho útočníka, jenomže my ty útočníky tady teďka máme tři. Maška, Kramáře a Kokse. Takže pokud Mašek odejde, jakože to je vysoce pravděpodobné, tak je dost možný, že nebude muset tím pádem řešit útočníka, tady máme fakt jako momentálně tři útočníky. A díky této situaci nám jako reálně nyní chybějí střední záložníky, protože my jsme na střední záložníky klasický vůbec nehráli, ale jsme jenom na ofenzivní záložníky. A jakože Kaina problém aktuálně máme teraz, protože máme tady samozřejmě, zadu to máme v pohodě, tam to máme poskládný v klidu, levý křídlo, pravý, v vozovkách pravý křídlo taky jako relativně v pohodě. No a pak tu máme tady defenzivního a ofenzivního záložníka. Krušinský asi zvládne ten post tady toho defenzivního. Ale dalšího defenzivního nemáme, hráli jsme jenom na jednoho. Takže my se momentálně budeme muset pát po nějakým defenzivním záložníkovi, což jsem jako úplně nečekal. Dámy a pánové, co je pro nás asi ale úplně nejpodstatnější, je to, že je nalosováno třetí předkolo Evropské konferenční ligy, ve kterém figurujeme my, společně ještě s Baníkem Ostrava. Tady bych chtěl asi poukázat na malinko chybu v tom patchi, nebo v tom celém modu, podle mě, protože za mě měli evropské poháry. Takto, protože Slávie vyhrála titul i pohár. My jsme byli druhý v poháru, to znamená za mě, my jsme jakoby druhé místo v poháru měli do Evropské ligy, myslím si to. A z pátého místa měla jít Sparta do poháru, případně rozhodně ne Baník, protože když jsme hráli my tu kvalifikaci, tak jsme měli jít my, nebo nevím, možná jsme měli jít my takto, ale Baník určitě ne, možná měla postoupit Sparta. Nevím, každopádně pro mě Baník tady nemá být, ale je tady, tak to už je jedno. Každopádně my budeme hrát ze Stal. A Stal Mielec, přátelé, je polský klub. Je polský klub Stal Mielec, proti kterému tady budeme hrát, což si myslím, že je docela solidní los. Ale není to jenom jediný soupeř, čekají se soupeři určitě dva, pokud postoupíme dál. Takže přátelé, je tady první téma a to je teda střední defenzivní záložník. Já si uvědomuji, že jako nemůžeme hrát pouze na dva, musíme mít ty záložníky aspoň tři. Takže jsem scoutovali takové, kteří by třeba mohli být na stříhačce. Pojďme si to probrat. Je jich tady hodně a já se to musím snad trošku zorientovat, jak to udělat. Zároveň se snažím splnit i to, že chceme sebrat někoho z top trojky. Znamená, máme tady jednoho kandidáta Plzně, to je konkrétně Lukáš Červ. Zároveň chci i splnit to, abychom pořídili hráče, který má vyšší hodnocení než je průměr týmu. Což nám vlastně dává sponsor MOL, to znamená průměr týmu je 73 aktuálně, základní 11, znamená 74 a výš. Zároveň teda bych chtěl pořídit ty hráče dva, s tím, že teda jednoho do základu a jednoho na stříhačku. Proto jsem si tady našel i třeba nějaké hráče, kteří jsou malinko slabší, dokonce třeba i ve třetí, čtvrté slovenské lize, ale jsou zajímavý. A vytáhnout by je nemusel být úplně špatný, alespoň teda na stříhačku, případně jsou tady jako i další hráči z jiných soutěží. Na overall nejlepší je Ivan Žolisko, který hraje v Gdaňsku, 75. Má podobný čísla jako Červ. Velice se mi líbil Zabukovník, ale ten je opravdu extrémně pomalý, na druhou stranu je neskutečně silový. A ještě za mě je Martinez, ale ten už přestoupil do Independent, takže to nic. A ještě Varofolomiev v Liberci, v případě Nogha ve Vlašimi. Já to možná vezmu malinko z jiné stránky a vezmu to od toho druhého přestupu. A to tedy nějakého náhradníka na ten post defenzivní záložníka. Mně se velice líbí tady Lorenzo Amatucci, který hraje ve Skalici. Hodnota 3 miliony, zatímco tito dva, jak Nogha, tak Varfolomej mají 2,2 a vlastně jsou na tom úplně identicky. Znamená, Amatucci by měl mít malinko lepší potenciál, takže toho bych chtěl asi pořídit. Případně za 3 miliony, případně tady ještě varianta Vachčenka, který má 2,6 milionů hodnotu, hraje v Humenné, FK Humenné a je teda pomalejší, má slabší střelbu, což nám úplně nevadí, ale je dost silný a bude mít určitě potenciál. Na druhou stranu mě se asi jako opravdu nejvíc líbí teda Amatucci. Půšek asi nedává smysl vůbec. Tito dva tady za mě taky ne, že Amatucci nebo Ovachčenko, je to přece jenom až třetí záložník, který nebude tak nastupovat, ale přihrávky 70 na Matuči vlastně jenom brání a fyzickou sílu má o trošičku lepší. Sílu má teda o dost lepší Vachčenko, o dost lepší, ale my hráme dost konstruktivně, takže když centrální dribbling, přesnost, hlavičky, hodnota zhruba 2,7, tady zhruba 4. Asi vezmeme to Amatucci, uvidíme za kolik se nám, no zkusíme, uvidíme za kolik se nám podaří urvat a podle toho se rozhodneme.
Ale říkám, tohle je přestup, tady jako nic moc neřeší, to je přestup jako až na třetí místo vlastně, ale potřebuje nějakého náhradníka ještě. Někoho kvalitního, nemůžeme to odhápat všechno na dva hráče. Takže to je první věc a druhá věc je teda, kdo půjde jako z těchto tří. Jakože Lukáš Čorv by splnil prostě všechno, byla by to krádež, na druhou stranu je mu taky všemi 26 let, takže Želízko by asi byl jako nejlepší nějakým overallem samozřejmě, tady mě trošku trápí ta rychlost, ta je fakt jako u zábukovníka velmi špatná. Nic, uvidíme, já se ještě podívám na post pravýho obránce, tedy jak to ani řeším a uvidíme, jak nám to tam vykrystalizuje a podle toho to celý rozhodneme. No našel jsem i velké množství tady pravých obránců a musím říct, že ten rozšíření scouting o Polsko hodně pomáhá, protože těch fotbalistů tam nachází opravdu hodně. Ale skutečně jako našel jsem všechny možné varianty, i jako v nižších třeba soutěžích. Pojďme se povědět o té top trojce. Je tady teda varianta Davida Pecha ze Slávie přivést. A pak tady Lukáš Červ, takže to jsou jediné dvě varianty, které přichází momentálně v potaz. Takže já to vidím, že se budu asi soustředit tady na Červa. Protože i z finančního hlediska opravdu Pecha bude velmi drahé koupit. Když by to byl asi nejlepší varianta na pravou obranu, ale hoď se na to vyprdnu. Takže budeme se soustředit na Červa. No a z těch pravých obránců jsem tady našel opravdu velké množství. Asi nejlepší tady Dan Silbu ze Slovácka, trošku překvapivě. Rychlost 80, ale třeba jemu přímo konkuruje krásně tady Mamadou Sané v Krakově, který má rychlost dokonce 83. A těch hráčů tady je spoustu rychlých, kolko leto 80. Pirka v Českých Budějovicích, dneska v druhé lize tady, 84 rychlost. Opravdu velké množství hráčů, ale i tady Tučka v Dubnici nad Váhom, což je vlastně třetí slovenská liga, tak rychlost 72 je taky krásná. Mně se ale velmi taky líbí Dario, který momentálně nastupuje ve FC Košice, což je vlastně druhá slovenská liga. On ty čísla nemá zase tak extrémně vysoký tady ty hlavně, když se na to podívám. Ale obecně brání 70 je vlastně tady ze všech hráčů skoro nejlepší, krom ještě, vlastně je úplně nejlepší, brání 70. Fyzická síla 70, například třeba proti Sanému, tam ta fyzická síla je velmi, velmi nízká. Ano, Sané je o dost rychlejší na druhou stranu, zase nemůžeme mít ale jenom běžce. Takže to brání fyzická síla 70 vlastně tady se dorovnává pouze Kostka, který má fyzickou sílu 62, to je Michal Kostka, který hraje v Legnici, německý fotbalista, pardon, a ještě se teda dorovnává Sirbu ze Slovácka. Je to náročný, nejde se říct pouze tím overallem samozřejmě. Lukas Tučka, když se na ní tak dívám v té Dubnici, tak asi mi dává nejmenší smysl, toho asi dáme pryč, navíc je na tom podobně jako Abrekin, Abrekin má nějaký nocení 68, co bude podle toho overallu. Což je jako nesmysl samozřejmě, ale už to tak budu brát. Potom z těch 70kových hráčů, tady máme tady Kostku a Polověce, větší smysl by mi dával určitě Kostka než Polověc. Na druhou stranu asi ani ten Kostka mi takový smysl nedává. Takže už se tady snižujeme pouze vlastně na hráče Slovácka, což je Sirbu, Pirka z Budějovic, Bugaj z Chrobry-Glogov, Dario z Košic, a Sané z Krakově. Já toho Saného bych vzal opravdu jako čistě jenom kvůli té rychlosti. A střelbě na druhou stranu jako z pozice pravého obránce, když se na to zamyslím, jak často se dostával i Berkin do zakončení. Jako minimálně. A ta rychlost taky jako tam nebyla úplně za mě, jakože úplně to nejstěženější věcí. Mně se opravdu velmi zamlouvá Dario z Košic, je to teda Španěl, což by bylo, jako bylo opravdu exotické. No, nevím, jestli nedělám chybu, ale nakonec tady první přestup, který se děje pod taktovkou nového trenéra Davida Holoubka a je to tady přestup z druhé slovenské ligy z Košic. Španělský fotbalista Dario, opravdu díky těm slovenským a polským opravdu získáváme hráče, které opravdu je neuvěřitelné, že takhle hráče vůbec jako získáváme. Je to krásný, myslím si, že posun z druhé slovenské ligy do první české je jako extrémní. A myslím si, že Dario bude jediný rád, takže David Holoubek představuje první posilu, kterou se vysnil. No a tady přestup z FC Košice, nepleťte si to, z druhé ligy, za 3,5 milionu, což je hodnoceno Bčkově, s čím jsem asi jako v pohodě. A máme tady nového pravého obránce, místo Ibrekejna, který tady bude doplňovat Daria. A měl by být tady jakože poměrně lepší. V tom srovnání 1:1, když uhnu, tak
Vidíte sami, že v tom srovnání rychlostně jsou na tom velice podobně. Ten Dario nebyl opravdu nejrychlejší. Střelbu má lepší i Brkin, ale reálně k čemu nám to bylo, přihlávku taky, ale dribbling, bránění a fyzickou sílu má o dost lepší Dario. Tak uvidíme, jak bude to fungovat. No a teď už pojďme řešit tady post středního defenzivního záložníka, protože opravdu tady nemůže hrát nikdo jiný než střední defenzivní záložník. A ideálně, abychom opravdu sehnali ty záložníky dva. Obecně nebavíme o tom, že bychom potřebovali nějaký lepší náhradního brankaře, v případě, že nalezinek se nemůže stát, tak máme jako jenom Šeráka, to je další průšvih. No tím se přestupem tady spadlo rozpočet na 18 milionů 50 tisíc a je tady další přestup. A tímto přestupem tady řešíme přivést hráče s vyšším hodnocením, že průměr týmu, což je vlastně cíl Molky. Plníme cíl mediárního partnera Sport 1, přebrat jednoho hráče z české top 3, přebíráme z Plzně tedy. Na post defenzivní záložníka Lukáše Červa, v 26 letech zkušenost prostě s velkým fotbalem, zkušenost s Evropou a nový impuls do jeho kariéry, v Plzni nebyl tolik spokojený. Takže Červ je tady novou posilou a vy se v podstatě říkám, už jenom nějakého náhradníka, je to teda minus 4,6 milionů, což je jako teda hodně, ale peníze nějaké tady k dispozici máme, nicméně nemůžeme úplně rozhazovat. Přestup C-čkový, ale z Plzni se jednalo fakt docela těžko, oni neměli úplně jakoby důvod ho pouštět. Takže 74 hodnocení, post defenzivní záložníka, místo závěšky, jednoznačně tady není ani jakože o čem. A máme tedy, když to řeknu hodně zjednodušeně, tým nad 70. Což nic neznamená samo o sobě v těch overallech, ale je to taký fajn pocit, příjemný, milý, že to tak je. No a druhým sestupem, který nám dost markantně sníží rozpočet, a to z aktuálních 13,9 milionů na pouhých 9,9, je další defenzivní záložník za 4 miliony, je to finančně, nebo 3,8? Možná plus, že... Možná to bylo za 3,8. A to je tady Amatuči ze Skalice. Je to z toho hlediska, že Červ bude mít aktuální impact. A Amatuči je takový střídající hráč s vlohama do budoucna. Lorenzo Amatuči z MFK Stalica, ano, za 3,8 milionu. Takže další příchod ze zahraničí. Hodnocení 70. Ale teď je tady samozřejmě obrovská otázka, jaká bude realita tohoto chlapce. Ale krásně jako rozšiřujeme střídačku, to musím říct, na to jsem pyšný. No v porovnání s Červem je to pomalejší hráč o dost, s lepší střelbou. Začínám přihrávkám s dribblingem, ale s horším bráním, fyzickou sílou, s Krušinským, pardon, a s Červem je to hodně podobné. No, uvidíme, bude to vůbec tady bude dostřídávat určitě. A který se určitě jednou může dostat do prvního týmu, respektive do základní sestavy a určitě bude nastupovat v zápasech, určitě ho uvidíme častokrát. No a finančně jsme tady na tom teďkon na 10,1 milionu. Což teda není ani špatný, ani fantastický, ale říkám, já hodně počítám s tím, že Mašek půjde pryč a navíc říkám, máme tady jako vlastně tři hroťáky, což je jako zbytečné, takže minimálně by jeden určitě šel pryč. Potřeba by nám Mašek vlastně vykopal konferenční ligu a pak dí se vole boží a tady čekám opravdu obrovský přísun peněz. Takže ta změna rozestavení a ten teda samozřejmě si vybral svoji daň. Samozřejmě jako každou sezónu vysíláme na skautování Česka našeho skauta Dvořáka, jak je vždycky stanoveno pouze na 3 měsíce. No, když se o tom bavíme, jak vypadá naše juniorka, máme tady opravdu některé talenty a vůbec se nebavíme tady o divíčku, který už má hodnocení 71, bohužel jeho potenciál není ale nic moc. Ale jsou tady jiní zajímaví hráči, kteří už můžou být povýšeni. A jsou to hráči, které bych asi ideálně klidně poslal některé už do Previdze. Který může 17 a opravdu by měli začít pomalinku hrát v 17 letech, nemůžou být pořád jenom v juniorce, i když samozřejmě, že můžou. Není absolutně žádný problém, ale asi by už to postupně začínal posílat, obzvlášť třeba u Rata, je tady potřeba, aby se rozehrál. Takže mám v plánu povýšit teď na začátku Rataje a Šašinku a oba dva je poslat na hostování do Previdze, ať se nám tam hezky začínají rozehrávat. Tak jenom abyste viděli tady potvrzení, Vít Rataj odeslán do Previdze na hostování společně teda se Stránským, Juroškou a Šašinkou, takže tyto čtyři naši fotbalisti momentálně hostují v Previdzi. Našem partnerském týmu, protože jsme ještě poslali 2 miliony a jsem strašně zvědavý, jak se jim tam bude dařit. Možná ještě nějakým ostavačkám dojde, uvidíme. Ono Previdze by vlastně měla být taky naše Bčko ve svým podstatě.
Přátelé, je tady nečekaný přestup. Je se nám vůbec nehodí před začátkem sezóny, opravdu těsně před začátkem sezóny. Na té kvalifikace nám odchází stěžení stoper. Ale přišla nabídka z Ajaxu Amsterdam, navíc teda byla hodně nadhodnocená. A na to se nedalo úplně říct ne, protože hodnota hráče nějakých 6 milionů, maximální nabídka podle systému 9,7. Já jsem chtěl 11 a Ajax na to jako přistoupil. Takže nám dal 10,9 milionů, což je jako celý náš rozpočet a prostě za tak hráče jako celý rozpočet chcete dostat. Takže Jan Paluska odchází, ačkoliv se přestup tady není o čem, to bylo opravdu vysoko nadhodnotu a jak ho evidentně Paluska opravdu hodně chtěl. Tak Paluska odchází za 10,9 milionů. Náš hlavní stoper, nám se tady vrací ta Vilotič. Takže musíme nyní hledat stopera. Na druhou stranu máme, což se nám teď nahoře změní, 21 milionů. Ale teď bude potřeba teda schánit ještě pro změnu stopera, takže bohužel dějou se změny, i když nerad, ale samozřejmě takové to nabídky se prostě nemohou odmítat v rámci nějaké realističnosti, to prostě nelze. Já jsem dal hodně velkou protinabídku a jak s ní souhlasil. Jako je to masakr, hlavně když už konečně najdu nějakýho stopera, který by se mi třeba líbil, tak už se stoupit Nottingham Forest logicky. Takže je to masakr hledat ty hráče, naštěstí jsme rozšířili scouting o Polsko, kde jsem našel těch hráčů jako fakt naštěstí hodně, tam jsou dvě totiž ligy, tady v tom peči, nebo módu. No a teď je otázkou, koho pořídit, mně se strašně líbí Nasser Giga z Jagiellonie, už jenom kvůli rychlosti 80, tady mi celkem jakoby jedno overall, ale líbí se mi 80, brání 70, síla 73. Což je jako za mě hodně podstatný, což třeba Výman z Liberce absolutně nemá, ten má jako velkou sílu 77, ale brání má vlastně horší. Rychlostně se mu lehce vyrovná akorát De Jong, rychlost 74 a ty atributy 73-77, takže De Jong je určitě lepší, tam další věc je otázka peněz, jo? Tady to bude nějakých 5 milionů, tady taky. Tady tak 4,5, tady opravdu je to nízká částka. A tady taky 5 milionů, no, takže jako reálně tu přemýšlím ani ne tak o tom Djuricovi z Trnavy, ten mě úplně tolik neláká, ten takový normální, ale fakt mě láká De Jong ze Štětína a potom mě láká Giga z Jagiellonie, s tím, že ještě mi tady do toho trošku mluví Ratník z Piastu a z Levice, a ten je taky pomalej docela. Tam ta rychlost musí jako reálně trošku být tý defenzivě. Jsou rádi jako nejpomalejší. Takže a Výman je starý. Takže De Jong ze Štětína je asi 187 cm, je taky jako krásnej. A zase brání síla. No, co nám do toho zásadně promluvá, je přestupová částka, protože za Gigu chce Jagiellonia 4 miliony a za De Jonga chce Štětín 6,6 milionů. Jako je to rozdíl 2,6 milionů, je to prakticky o třetinu vyšší částka, nebo o 50% vyšší částka za De Jonga než za Gigu, který mu je 24 let. Je rychlej sice, ale má slabší brání, fyzickou sílu asi je mnohem vyšší. A máme trošku problémy s těma soubojema ve vápně, takže byť asi dává větší smysl jako De Jong, tak já stejně kvůli stavbě strany pro mě chci trošku pošetřit hráče a podepíšu tu smlouvu s Gigou asi. Takže nakonec jsem to tak udělal, opravdu snažím se teď opravdu přemýšlet i trošku nad těma financema víc, protože stadion je drahý, potřebujeme ho dostavit, abychom zase zbytečně nepřepláceli a pak už si můžeme hvízdat s penězma, jak budeme jako chtít. Takže nakonec je teda přestup Gigi, který teda sem přichází hlavně kvůli evropským pohárům, chce dát evropské poháry. Myslím, že je naprosto logické. A je to teda hodně turbulentní přestupové období, víc, že bych si přál. A vůbec si nevím ještě o tom, že nás čeká odchod právě pro nějakého útočníka. Takže z Jagiellony nakonec za 4 miliony, takže se nám snižuje rozpočet na 17. Což je furt jako super. Ale klesá to, nedá se nic dělat. Rozhodně teda Vilotiče na stíhačku. A Jigu teda do základní sestavy s tím, že nějaké srovnání Vilotiče a Jigy, ta rychlost tam je jasná a bránění a fyzická se jako úplně jde jinde. Takže by to mělo být rozumné, takže takhle by teoreticky mohl vypadat náš tým.
na začátek sezóny, tak doufám, že už se nic jiného nestane. Takže dámy a pánové, už to natáčím přes 2 až 4 hodiny, je to už podle mě extrémně dlouhý to video, nevím, uvidíme, jak to ve finále vyjde, až to týmka se stříhá, každopádně tady to pro všech ukončíme. A začal bych začátek sezóny, který byl jeden z nejnáročnějších, který jsem kdy v majiteli zažil a asi ještě není konec. Nicméně přátelé, stay tuned, protože v příštím díle se vrhneme do kvalifikace o Evropskou konferenční ligu a začne nám konečně další sezóna, kde tady máme spoustu cílů, bylo to strašně náročné a možná přijde ještě nějaké odchody, až o naše hráče extrémní zájem. Nicméně teď potřebujeme dostat do Evropy a potom můžeme někoho dalšího pustit, ale pro tu sezónu už se mi moc nikoho pouštět nechce. Pro dnešek vše, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na like, taky odeberte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, pokud máte cokoliv v mojí tvorbě, volte si o zvoneček, ať víte, že vychází nové díly. Sledujte Instagram, připojte se na Discord, debatujte tam o všem, o čem vám jenom je libo. No a pokud byste chtěli být třím účastníkem této kariéry a zároveň ji podpořit, tak si kupte permanentku na můj kanál, od VIP úrovně výše máte spoustu benefitů, budu rád a rád vás tady uvítám. No a na vás i na všechny ostatní se budu těšit v příštím videu. Mějte se krásně, hezký den a v příštím díle v boji o Evropu. Ahoj.